Dobrý den, vítám vás u videa zaměřeného na robotickou stavebnici VIX IQ druhé generace, kde si ukážeme oživení řídící jednotky neboli mozku a spárování řídící jednotky s ovladačem. Pojďme na to. Pro oživení řídící jednotky potřebujeme mít nabitou baterii. Zjistíme to tak, že zmáčkneme tlačítko na baterii a vidíme úroveň nabití. Baterii vložíme do pojezdového mechanismu a zacvakneme. Zapneme řídící jednotku a máme oživenou řídící jednotku. Nyní provedeme párování s ovladačem. Zapneme ovladač, který je potřeba mít také nabitý. Na řídící jednotce přejdeme do Settings, zvolíme Link a zmáčkneme dvě spodní tlačítka a rychle dvakrát za sebou napájecí tlačítko. Dojde k spárování, což vidíme na ikoně řídící jednotky. Máme spárováno a oživeno. Nyní si ukážeme vypínání. Vypneme ovladač a současně s ním se nám vypne i řídící jednotka. Poté vyjmeme baterii. Zlehka stiskneme páčku a zatlačíme z druhé strany prstem. A máme hotovo.